O můj bože, balte si věci a zdrhejte, viděli jste toho obrovského tyranosaura tam venku? No fakt, vy si myslíte, že jenom mobilu, co? Ale on je tady! Google se spojil s Universal a hrou Jurassic World Alive, aby přenesl dinosaury virtuálně do vašich mobilů. Za pomoci rozšířené reality si tak můžete udělat videa nebo fotky s 10 různými druhy těchto prehistorických plazů v jejich filmové verzi. A to pouze za použití Google vyhledávání. Oblíbený X-Men Gambit má konečně vlastní film. Play for Keeps je sice fanouškovská produkce, za to na vysoké úrovni. Film obsahuje výtečné akční scény, skvělé dialogy a objeví se v něm i etablovaná herečka Ellen Holman, co by mutantka Rogue. Videoherní The Cuphead Show se ukazuje na prvním videu. Hra, která využívala klasickou ručně kreslenou animaci na navození pohádkového dojmu, se stává skutečnou ručně kreslenou pohádkou Netflixu. Na tohle ulítnuté dobrodružství Cupheada a Magmana s hrníčky místo hlav se mohou těšit diváci i videohrami nepolíbení. Bývalá hvězda muzikálu ze střední Zac Efron cestuje po světě. V nové dokumentární sérii Down to Earth se podívá na různá místa na zeměkouli a naučí se tam o nových ekologických inovacích a udržitelném způsobu života. Dokument bude dostupný na Netflixu. Co by se stalo, kdyby se mladá Kleopatra nedopatřením dostala do budoucnosti? Animovaný seriál od DreamWorks Kleopatra in Space sleduje mladou vládkyni Egypta, která odhaluje technologická tajemství daleké budoucnosti a spolu s kamarády zachraňuje celou galaxii. Jo, a taky je tam mluvící kočka. Shia LaBeouf se stává obávaným výběrčím daní ve filmu Tax Collector. Hraje zde neohroženého zločince Davida, který vybírá daně od lokálních gangů pro hlavu podsvětí Wizarda. Problém nastane, když se z Mexika vrátí Wizardův starý rival. Nám naštěstí žádné daně platit nemusíte, takže další díl 90 vteřin se objeví již v pondělí a to úplně zdarma. Já vím, no, řekla jsem, že daně platit nemusíte, ale tak odměnit nás třeba lajkem nebo odběrem za tohle video byste mohli, ne? Aspoň trošku, co? Nebo se podívat na tato dvě zajímavá videa. Po případě můžete skočit do komentářů a napsat tam, jaký dinosaurus je váš oblíbený a proč. A potom rovnou skočte na náš web, je tam spousta věcí, která se do dnešního dílu 90 vteřin prostě nevyšla. A ani nevejdou.